na 16. listopad připravilo regionální muzeum vernisáž výstavy Konec jedné epochy listopad 1989 v Litomyšli. Jak název napovídá, věnuje se jedné z klíčových událostí naší doby a ne náhodou na zahájení výstavy vystoupili děti ze základní školy U školek. Zvítězili totiž v projektu Příběhy našich sousedů, organizovaném společností Postbellum Paměť národa. Odehrála se scénka inspirovaná 90. lety v Československu a promítala se videoreportáž věnovaná tomu, jak listopad 1989 prožíval doktor František Zeman. První aktivní organizátor tehdejších protikomunistických demonstrací v Litomyšli. Musím v pátek najednou prostě telefon do práce a tam byl okresní výbor komunistické strany Československa. Doktore, co nám to děláte? Nikde nejsou žádné demonstrace a vy to tam v Litomyšli provokujete a nějak se nám to nelíbí. Tam už se potom přihlásili lidi, kteří přivezli třeba na autě aparatu, ozvučení, kteří přivezli nějakou kameru, tenkrát to byla obrovská vzácnost. Tak jako hodně lidí dostalo odvahu tam vystoupit u toho pomníku. Výstava regionálního muzea v Litomyšli je rozdělena na dvě části. Úvodní panely seznamují návštěvníky se situací v Československu, vývojem událostí roku 1989 a okolnostmi vzniku občanského fóra. Dále se expozice zaměřuje na Litomyšl. Texty, unikátními fotografiemi a kreslenými i tištěnými plakáty, jimiž byl před 30 lety vyzdoben exteriér města. V Litomyšli listopadové události začaly svůj běh tím, že doktor Zeman v pondělí hnedka 19. respektive 20. listopadu tedy navštívil se svou manželkou a přáteli Prahu, kde nastal atmosféru tamní demonstrace a přijel s přesvědčením, že tady ta situace je tak nazrálá, že už nepůjde vrátit zpět. Potom sám rozpoutal tu vlnu demonstrací a manifestací, která se v Litomyšli odehrála, když ve středu 22. tedy šel domů z práce a viděl hloučky lidí, mladých studentů, kteří chodí nervózně kolem pomníku, zapalují tam svíčky a tak se vyhoupl k pomníku a oslovil je s tím, že jestli chtějí dát tedy najevo své mínění o věcech, tak je třeba, aby probíhal nějak koordinovaně a navrhl, že by se konala tedy první organizovaná manifestace nebo demonstrace ve čtvrtek 23., tedy o den později. To se pak uskutečnilo a od té doby se konaly v Litomyšli demonstrace tedy organizované. Další významnou akcí v Litomyšli roku 1989 byla manifestace při generální stávce v pondělí 27. listopadu. Shromáždilo se 2,5 až 3 tisíce osob, což bylo nejvíc z měst tehdejšího okresu Svitavy. No, občanské fórum potom započalo vyjednávání tedy s Městským národním výborem v Litomyšli a jednalo se o personálních změnách po té, co KSČ tedy ztratila vedoucí postavení ve společnosti s zrušením toho článku ústavy. Pan předseda Městského národního výboru inženýr Hanzel byl shledán osobou důvěryhodnou a ač komunista tedy zůstal v čele města až do prvních voleb, které se odehrály až na podzim roku 1990. Druhá část aktuální litomyšlské výstavy představuje moderní předměty 90. let, tedy co v té době takzvaně frčelo a co si lidé mohli dovolit koupit nebo nějakým způsobem obstarat. Ukazuje, na co všechno se stály fronty, jak vypadaly peníze, co se používalo v kuchyni, hygienické předměty a mnoho dalšího. Třeba ruské digitální hry pro děti. To ale pořád ještě není všechno. Součástí výstavy, kterou tady vidíte, tak je také představení takového toho dobového životního stylu, jak lidé žili. My jsme se rozhodli, že připravíme pokojíčky studentské pro studenty, protože sametová revoluce je spjata právě se studenty. Ten jeden pokojíček je takový zaměřený na takovou tu vzornou studentku, ten druhý na takového toho rebela, tak doufáme, že to tam bude vidět. Ale ještě k tomu se nám podařilo sehnat spoustu dobových reálií, jak tě oblečení, jak jsou to knížky, učebnice a takové ty předměty denní potřeby. Takže to jsme se všechno se pokusili nashromáždit a představit na tom, jak vlastně lidé v té době žili. Myslím si, že každý, kdo je v mém věku nebo o něco starší, tak zjistí, že spoustu těch věcí doma má, že je používá, že v nich normálně ještě žije.
Pracovníci regionálního muzea při zařizování těchto dvou pokojíčků oslovili známé i veřejnost s dotazy na zapůjčení reálných předmětů. Poměrně dlouho pak trvalo, než se scény dostatečně přiblížily tomu, jak to tehdy v době končícího socialismu mohlo v domácnostech doopravdy vypadat. Jsme se snažili přiblížit takovou tu dobu těch 80. let, kdy už v některých věcech bylo tak trošku cítit takové malinko to uvolnění, třeba v módě, v oblékání, i když nebylo možné samozřejmě nic sehnat. Takže hodně žen doma šilo, chodilo do kurzů šití, kde se naučilo, jak se mají udělat střih a scháněly se různě látky, kdo měl štěstí, měl známé, tak pochopitelně měl větší možnost výběru. Na všechno se stály fronty, na ovoce, na knížky. Těch věcí nebylo to, takže lidé si jich daleko více vážili. K výstavě je připraven i doprovodný program. Mohou se hlásit školy se zájmem o komentované procházky s interaktivními prvky a pro veřejnost je určena komentovaná prohlídka 15. prosince ve 14 hodin. Výstava Konec jedné epochy, listopad 1989 v Litomyšli, končí v regionálním muzeu 12. ledna 2020.